Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdarec lidi, zdravím vás u po dlouhý době zase nějakýho revivu ze hry, kterou mi poslal kdysi fanoušek. A tady přeskočíme ukázky a už tohle vám může napovědět, že to bude mít něco společného. Něco možná na okraji s hrou Street Legal Racing, na kterou jsem natáčel několik let's playů, nějaký videa, možná něco a tak dále. To je fuk, takže je to hra Cross Racing Championship, tuším, 2000 něco, teď nevím, 5 možná. Takže už je to opět starší vydání, respektive starší hra, myslím, že dneska už jde stáhnout i zadarmo bez nějakých větších komplikací. No a jak vidíte, tak je to hlavně o ježdění v bahně, terénu a tak dále. Samozřejmě je to prostě takový nějaký, ale no jakože nepropadáte se tam třeba do bahna nebo takhle, ale jakože stopy třeba nebo takhle, ta grafika je docela fakt dost dobrá na tu dobu. Engine to má asi z právě hry Street Legal Racing, takže je tam jakoby to ovládání těch aut dost podobný. Opět tady nejsou licencovaný auta, takže třeba jak to je, Focus, tam je jako Corus a takovýhle auta. Každopádně, co tam je za auta, vidíte, jsou tam různý buginy a tak dále. Máte tam i asfaltovou trať, což jste viděli třeba teď. Takže se tam jezdí různě v takových horách a tak dále. A pořád musíte jakoby vyhrávat závody, za to sám odemykají jak nový auta, tak i tuning do nich. Ten tuning, ten je tady na trošku jiným principu než ve Street Legal Racing, kde jste si ho dělali jakoby sami. Tady máte, když řeknu, třeba 3 úrovně, takže je to něco na způsob Need for Speed, kde si odemykáte nový jakoby stage nebo takhle. A takže máte třeba jakoby motor 1, motor 2, motor 3 a ten třetí je třeba nejlepší. Ale pozor, to se mě trochu líbí, nebo to se mě dost líbí, že to není třeba jako v těch Need for Speedech. Vidíte, že tady je opět model poškození. Vždycky, ne to poslední, je úplně nejlepší. Může se vám tady taky třeba stát, že ten třetí motor je horší o kousek než ten druhý. No, kariéru tady mám už dohranou, jsem ji teda naštěstí dojel. Dokončený závody, ujetá kola, tak dále. Pokusů 190, teda 180, celkový postup 92%, prestiž 10%, aha, zpřístupněný závody. No, asi tak nějak. My se vrátíme zpátky a ukážeme si nějaký závod, jak to tady zhruba tak nějak funguje. Nemám všechno za povolený auta. Tady to se jezdilo úplně ze začátku, tak to si myslím, že pro ten začátek bude stačit, jelikož tady máme Quadro auto, což je jakoby Audi Quattro, anebo Corus, což je teda Focus jakoby. No a tady vidíte, třeba máme jakoby motor, že jo, můžeme se ho vylepšovat a tak dále. Každopádně tady asi vylepšit nejde, protože to je jako rychlej závod. No, ukážem si ten samotný začátek, jakoby, já jsem si tady dal Nick blbeček, no dobrý. Je vidět, že jsem to hrál už před nějakou dlouhou dobou, jinak bych si dal asi Nick Crafty. Poslal mě tu hru fanoušek a chtěl, abych na ní dělal let's play, ale podle mě dělat let's play na závodní hru je sice dobrý, jako, nebo dá se to, ale musí to být hra typu Street Legal Racing, kde to je zároveň napůl simulátor a napůl strategie, kde vy si prostě to auto tak nějak tuníte tak, abyste s ním prostě nějaký ten závod mohli vyhrát. Dost dobře tady, jak vidíte, funguje ručka. Já jsem si teda asi tu damage vypnul, takže vám tady asi neukážu. Vidíte, jak to auto jede jako v základu, jo? Prostě na trojku 70 tady peru, tyhle, a horko těžko to jako jede. Co tady v té hře je ve velký míře docela, a je to jako hodně poznat, tak když jste hodně rychlí, tak soupeři jsou taky hodně rychlí a když někde zaspíte, tak oni potom jedou zpomaleně. No a toho jsem hodně využíval normálně v kariéře, když jsem prostě, no tak na tyhle ty kopečky pozor, toho jsem hodně využíval v kariéře, že jsem prostě jel třeba třetí a hodně jsem jako pouštěl plyn a takhle, takže jsem najel prostě na plnej plyn. No a potom ke konci závodu jsem na to prostě šlápnul a předjel jsem je, že jo, protože oni měli nastavený nějaký to tempo a já jsem je předjel. No, to vám potom, když tak ukážu, možná taky, teoreticky, když to půjde. Je tady dost tratí, je tady jak bahno, tak i asfalt, šotolina, jezdí se tady dokonce kouskama i ve vodě, a je tady i sníh a dokonce i led, na kterým to je teda hodně hardcore.
ale každopádně každý auto je určitě na něco jiného. Takže jak se jezdí tady na tom, na hlíně, jste asi už pochopili nebo si vidíte. Tady jsme zase na tom asfaltě, můžete si tady vybírat sami pneumatiky, každopádně ta hra vám nějaký doporučí většinou a většinou ty pneumatiky na ten typ závodu sedějí. Občas ale vám to hodí třeba pneumatiky na asfalt a ono ano, opravdu třeba v tom závodě se vyskytuje víc asfaltu než ty šotoliny, jenže potom když vedete na tu šotolinu nebo na kousek trávy, tak dostanete takový drifty tyjo, a takový hráby, že prostě to jako nejde. Takže asi tak. Hra není nějak extra náročná, teďka mi s Frapsem na docela slušný detaily jede na 60 fps, což myslím, co je dost v pohodě, takže si bez problémů můžete zahrát na starších kompech a myslím si, že je to zábava na dlouhý dny, možná až záleží, jak rychle se tady zžijete s tím autem a jak se naučíte to ovládat a řídit. Takže asi tak, já to tady nějak zalamím. Lol, tak a ukážem si nějakou volnou jízdu nebo něco na ten způsob, tady myslím něco takového, jo, volná jízda. A teďka koukejte, co tady třeba jde dělat za voloviny, jo, tak tady si vám toto. Tady vám ukážu za prvý auta, který tady všechny jsou, takže máte tady ten Corus, což je jakoby Focus, dál tady je ta takováhle nějaká bugina, předtím tady byla ještě ta Audina, ne? Nebyla, tak nic. Tohleto to je, teď jsem to zapomněl, Suzuki myslím nějaký, teď mě bouchne v okno, blask. No, nebylo to slyšet, dobrý. Tady si právě můžete takhle tunit, že jo? Takže vidíte, že já ty auta mám vesměs vytuněný na full. A jako poslední tady dostanete tohle autíčko, který teda... Jakože takhle. Celou tu hru jezdíte, všechny ty auta jsou ze začátku šroty. Když si tady dáme tu karoserii jedničkovou, tlumiče jedničkový, motor jedničkový a tohle. Všechno prostě tak koukejte, jak se z toho auta najednou stal vrak, jo. Má 60 nebo 70 koní, 80 Nm a jede 130, ale když tam prostě naházíme zase všecko zpátky, no, tak najednou už má 160 koní a jede 240, jo, a krouťáku 214, to už je docela slušný, váží 640 kg, takže to s ním docela slušně zametá. Každopádně ten první, co má náhon jenom na zadek a to jakoby... To auto v základu je úplně na nic, tím se fakt skoro nedá jezdit. Tady si prostě můžete i nastavovat, takže je to pořád trošku ve stylu Street Legal Racing, že si tady můžete nějaký věci nastavit, což se mi docela líbí, že ne všechno za vás jakoby dělá ta hra. A tady si můžete zvolit i nástřik nebo jakoby polep toho vozu, což se mi taky docela líbilo. A vlastně ty polepy se tady jmenujou jakoby pořád stejně a jenom na každém autě vypadají jinak. Tak já jsem si tady dával hodně ty amber, protože to auto je prostě žlutý. Pak tady je ta T8 a tady bohužel teda to auto má jenom 149 koní a jede jenom 188. A těmhle údajům, co jsou tady, jako z 0 na 100 a tyhle, těm nemůžete věřit, to si musíte sami zkusit a tak dále. Každopádně, když tady třeba potom měníte kola, vidíte náhon, ne náhon, co jsem to, pneumatiky, tak se ty, se třeba ty časy prodlužou, tady vidíte třeba 3-3-3, tady 3-3. A když tam dám tyhle premu, tak tam je třeba 4-3. Ale jakože teďka, kdybychom to zkusili, tak to za 4 vteřiny nedáme. Dáme to třeba, nevím, za 8 nebo tak. Protože to auto prostě tolik nejede. Tady u toho už se to tomu třeba dá věřit, ale když tady dáte náhon, mám teďka na přední nápravu, tady máme zadní, tak potom je náprava přední, quattro, jo? Tak teďka máme quattro. Já jsem to dával hodně na tu přední, protože s tím se potom jezdí hodně dobře. Teďka jsem bouchnul do mikrofonu, to sorry. Čím se potom jezdí dobře, když máte náhon na zadek, tak to auto je prakticky skoro neovladatelný. Ale je to takový divný BMWčko s náhon na předek, já vím, ale prostě musíme brát, že je to Revo a ne BMW. Tak, pak tady máme tohle, to je nějaký Porsche skřížený s nevím čím. Ono jako gabriolet na závody není úplně ideální, protože to auto se kroutí, jako auto dobrý na ježdění, ale na závody teda asi moc ne. No a pak tady je tuto quattro. A to je asi tak všecko, takže my si tady vezmeme třeba tohle, s tím jsem jezdil docela dobře. A projedeme se tady po tom sněhu. Co mě teda trošku mrzelo, ale ono ani v závodech teoreticky se to až tak úplně nevyskytuje, tak nejsou tady jakoby uzávěrky diferenciálu, redukce jako převodovky a tyhle ty věci. No ale to by asi až tak nevadilo.
To je krásně vysokovoltáčkový motor, já tady mám nastavený asi manuál, že jo? Jo, asi jo. A tady můžu jezdit jak chci. No a občas tady prostě chytnete jako led. A potom to auto sám dělá takový jako, potom tak různě hrabe, já teďka asi nevím, kde bych vám to ukázal. Já teda už jsem tu hru dlouho nehrál, takže zase to neumím až tak úplně perfektně ovládat jako třeba jiný hry, který hraju teďka. Protože v každý hře si prostě musí zvyknout na to ovládání, třeba jak rychle sám vrací volant a tak dále, a to vždycky chvilku trvá, proto třeba když jsme dělali stíhací z GTAčku, tak jsem vždycky chtěl se chvilku rozjezdit, protože abych se s tím zase, abych se to připomenul. No na čtyřku nám to dokonce asi nepojede. Pak tady můžete mít nějaký epický skoky, při kterých to auto můžete třeba převrátit, rozmlátit a tak dále. To tady asi nám zapnout ten mod poškození, pokud se nemýlím, já nevím, to můžeme zkusit. Jo, mám. To auto se opravdu ničí. Respektive karoserie se ničí. Jakože žloutne. Jeď. Jo, a tady jsou takovýhle zatáčky. Ty jsou... jako pokud se tady nezžijete právě s tím řízením, tak většinou to tady někde rozsekáte. A je to tady, jsou takový hodně zrádný, když to tak vezmu, vesměs. A hodně taky záleží na nastavení toho auta, stejně tak jako ve Street Fighter Racing. Vidíte, ono to, to pak také smekne, nebo to vynáší třeba ta zatáčka, nebo to udělá přesně tohle, jo. No to je úplně jasný. Mohli bychom tady někde zkusit skočit, já teda nevím, zatím nám z toho auta nic neupadlo, možná ten, možná to poškození mám nějak snížený, jsem ho možná zapomněl pořádně zapnout. Tak, auto teda, fakt za začátku nic moc, bylo ho hrozně těžký, mělo slabý motor, ale pak jsme do něj dali tohleto a docela slušný. Teď zkusím takhle někam vjet, jo, super. No, tak tady vidíte, že už to auto, jo, tady už něj dokonce upadávají nějaký součástky. Tady možná nejde hejbat s kamerou, myslím. Ale jde tady řadit, no, to je jako super teda. A to jsem teda ani nevěděl pořádně. Ale jako to funguje docela dobře teda, musím říct. 4, 5, 4, ne, to je 6, tak 4. A zpátečku. Zpátečku, musíme vylovit zpátečku. Jak se loví zpátečka? Nezařadíme zpátečku. Nemůžeme zařadit zpátečku, aha. Tak to nic, tak jedničku. Lol. Jakože není to nějaký extra nejrychlejší způsob, ale jako je to teda dost zábavný, musím říct. Na hraní je docela dobrý. No, pak tady můžete s autem dělat takovýhle bordel, takovýhle hovadiny, to mě taky docela bavilo, jakože ne, že byste z toho něco extra měli, ale zábavný to je, že jo. Tak, asi tak. No, zkusím tady někde skočit ještě, abyste viděli. Třeba tady. A do stromu, na, ty. Krávo, no tak docela ústý. Takže vidíte, že tady se to auto taky demoluje, tady třeba upadly nějaký, nebo ten box se jakoby promáčknul, že jo, vidíte tady ten box celý, no, tak. Takže je to vlastně jako ve Street Fighter Racing, no. Ten engine je asi stejný, ale myslím si, že to auto se tady ovládá líp než ve Street Fighter Racing. No a opět to funguje jako v Seller, že vlastně když teda narazíme až moc, tak se to auto potom už nebude dát ani ovládat. To vám někde ukážu, tam, když to třeba pošlu. Tady je teda ten led, tady se to fakt jako skoro nedá ovládat to auto, no. Mlask, upadlo nám kolo. Dokonce i to startování slyšíte, že je tady stejný. A backspacem se to dá teda opravit. To jde myslím i v normální jízdě, ale potom oni vám jakoby vždycky ujedou, takže... Tady se dá takhle krásně přetočit, takový arabský drifty se dají dělat. No, akorát, že... No, musíte na to mít tam ten výkon. Takže možná tu dvojku by to šlo, já nevím přesně. Jo, na tuto jde, no. No a teďka se to pak zase začne točit dokola jak magor, no. To je celé dobrý. Tak, ukážem si nějakou další trať a další auto. Já zkusím tam teda dát nějaký to... Tady byla ty jedny z těch posledních tratí. To byla... Ne, tohle ne. To jsem nechtěl. Takový ty hory, kde to bylo? Nebo možná ještě tak tohle. Dával jsem tady docela dobrý rekordy, potom jsou tam, když jezdíte opravdu třeba, nevím, 3 hodiny v kuse a opravdu to máte hodně na expení, tak jako se s tím dá dělat docela dobrý hovadiny. A pak to snižujete úplně minimalizujete prostě ten čas. Dobře se jezdilo docela, hlavička tady
náhon, přední náprava, jo, tak koukejte, jak je s tím dělá bordel, jo. Já tady dám pneumatiky na zimní, jo, zimáky tam dáme a jedem. Ale to jsem se vždycky zkoušel rozjíždět do kopce a ono to nikdy nešlo, to vám ukážu jenom takovou blbost. Tak, dobrý je teda, že to bylo už, já jsem to stáhl už v češtině, ale už nevím pořádně, odkud jsem to stáhl, ale jako určitě to někde najdete. Opět, když někdo najdete odkaz, tak něho hoďte, já hodím do popisu a můžu si to stáhnout i ostatní. Jdeme na to. No, takže zatím to jako jede docela v pohodě, jo. Tyhle, to jsou drifty. To mám náhodně i nějak částečně na zadek asi, že jo, asi jo. No, každopádně musíme z nějakého kopečka, abych vám teda ukázal, co to auto tak nějak, no, chtěl jsem říct umí, ale ono spíš neumí. No, a potom změníme teda nastavení toho auta a ukážu vám, jak se s ním dá jezdit dokonce i normálně, protože na těch zimákách vidíte, jo, to je opravdu jak na ledě, no. Ono to je i v reálu, když jezdíte prostě v létě na těch zimákách, tak ne, že by to bylo až takhle úchylný, jakože takovýhle extra drifty, ale zhoršený jízdní vlastnosti tam jsou 100% jako. No, ABS-ko 0, že jo? Drift nějaký. Je povolený drift. Takže tady není takový ten velký kopeček, co já bych teda chtěl. Ale tak, no. Crafty, ty jsi teda profi driver, ty jo. A tak, tohle by celá šlo, kdybych to tady nepřetočil. Tady byla nějak spojka a to bylo... Jo, přes Cčko, no já jsem si dával na shift, ale ono se to pak nějak asi vygumovalo. Jinak jako prostředí tady se mi docela líbilo, jak tam jsou ty baráčky a tyhle věci, jo. Ta spojka teoreticky, jo, proto jsem se vždycky přetočil, protože já jsem ji mačkal a ono to jakoby nerozpojilo, ten náhon. Lol. No, teoreticky nevím, kde najít nějaký pěkný kopeček, on tady jeden byl, ale tam než bych se dohrabal, tak byste asi tady strávili mládí, což samozřejmě nechci. No. Hrabe to dobře teda, to zase jako se musí nechat. Tady je taková cedule, ona se dá myslím srazit. Jo, dá se srazit. A tady jsou takový, jo, tak tady je ten kopeček, jo, jsem tady. Tak já si tu mapu ještě docela pamatuju, jo. Jsem to hrál asi tak, já nevím, půl roku zpátky. Jasný. Tady byly takový stolečky, ty se dali srazit taky, čumte na to. Ej, a oni taky lítají pěkně, to je dobrý. Jo, tady je ten kopeček, no akorát jsem to nechtěl přetočit. Jo, tady to musím nakonec otočit. Tak, hrábě. Hrabačky jak prase, akorát že jestli my teďka máme náhod na všechny, tak se asi stejně rozjedeme, no to je škoda. Prostě zastavili jsme v kopci a rozjezd do kopce, učumte na to. To je úplně nejlepší prostě. No větší kopeček tady bohužel není než tamhle, to možná tamhle ještě kousek nahoře. Ten mohl být taky teoreticky dobrý. No a jednou se mi prostě stalo, že když jsem tady měl náhod na předek a ty zimáky, tak jsem se prostě ani nerozjel. No tak to není tenhle případ, ale jako nemá to k tomu daleko. Kouknete, jak to auto skoro stojí na místě. Jo, jako rozjede se, no ale to je fuk. Tak, no a my teda zkusíme vyměnit ty pneumatiky, určitě to má náhod na zadek, jinak by se takhle netočilo. Ukončíme. Jo, jasný, ono to má vlastně 80 na předek a 20 na zadek a ono furt 20% výkonu na zadek, to je furt docela dost. Já jsem se teda mohl nechat tu volnou jízdu. Ukaž. Jo, 80% zadní, aha. A to mám, jo, jasný, to je tak špatný auto, no. Tak stejně bych vám to ukázal, no, ale to je jedno, kašlu na to. Takže 80% na zadek, to je teda docela dost. Možná se to bude hodně přetáčet, ale jdem to zkusit. Jdem zkusit, jak to bude jezdit. 80% na zadku, to je teda hodně. No, vidíte, je to taková motokára. A jako jede to dobře, ale možná jsou tady auta pořád, se kterýma se mě jezdilo líp. No, snažím se. Tak zrádný takový mosty. No, tak ještě jsem to úplně nezapomněl, jak se tady ty auta ovládá, jak třeba na to vracení volantu, to jste třeba mohli vidět teďka, že jsem tam do toho narval, když už jsem jakoby nezatáčel. O, pozor! No, to je právě těch 80% výkonu na předku. Ježišmarja. No, tak teď jsem to tady teda dobře zalamil. A jinak jsou tady takový různý skrytý cestičky, kterýma... No, to je právě přesně ono.
Jo, tak myslím, že teď jsem se tam asi dostal a tam je brána, že jo, a ono se odsaď nedá dostat. Mám ten pocit. No, přesně tak, no, tak teď jsem začal mluvit o skrytých cestičkách a tohle je ono. Takže se dostanete do takových různých jakoby metrixů, se kterýma prostě nikdo nepočítal, že se tam nějak dostanete, ale viděli jste, že já jsem se tam dostal celkem snadno, prostě jsem jenom skočil a jsem tady. No a odsaď se prostě nedá dostat, takže smůla. Takže asi tak nějak. No a tady je prostě neviditelná zeď, mlask a je to. Bohužel, tady se můžu teda akorát musím respavnout. Ne, nejde. Tak nevím, tak jsme asi skončili, no, tak smůla. Smůla, Crafty to skurvil. Tak, ukončíme soutěž a vám ukážu ještě jiný auto, jinou trať možná. Která byla ještě dobrá, která mě bavila. Tahle byla celkem dobrá a tam jsem jezdil zase s jiným autem. Já zkusím třeba to Quadro. A zkusím právě pneumatiky normálně na asfalt. To jsou úplně první vlastně. Tak, jdeme na to. A to mělo i dobrý zvuk, ono to má turbo normálně. Jako je to inspirovaný prostě těma autama jako v reálu prostě, takže normálně je to pětiválec. A ještě vám potom ukážu jednu věcičku, co se mě tady na té hře hodně líbí. Akorát je tam hodně velký turbo efekt, koukejte na to, jo. Tady, prostě vidíte. A ten motor, co jsem měl jakoby předtím, tak ten třeba takový turbo efekt nemá, no. Takže v těch 2 až 4 000 otáčkách to nedělá nic, no a pak se to zblázní najednou a... Vidíte. No ale když prostě nemáte krátkou převodovku a hodí vám to s tím řazením třeba až do nějakých třeba 3 500, jako když přeřadíte, tak jste prostě dojeli, že jo, protože než to začne táhnout, tak jako špatný. Dost to tady jako i vynáší v některých situacích. Můžete tady jezdit normálně na automat, to na ty závody celkem skoro doporučuju, ale zase na druhou stranu řazení třeba zpátečky, to jsem tady nepochopil nikdy. Prostě, ježišmarja, možná mám moc na zadku nastavenýho. Jo, ta spojka je vlastně tady. Já ji furt mačkám jako shift, jsem zvyklý ze Street Legal Racing. No a pak s tím dělám voloviny, že třeba do zatáčky, když se přetáčí auto, tak zmáčknu spojku a jako by si mi nezmáčknul, že jo. Tak. Tady třeba to jsou takové zatáčky, ty hodně vynáší a pak je tady dokonce i takový horizont. Třeba tahle zrovna, jste mohli vidět. Každopádně po čase jsem se na to ovládání ty hry zvyknul a docela mě to i dost bavilo. Jakože to chování toho auta je takový celkem, no ne, že úplně realistický, ale docela se mě to líbilo. Když vedete tady na trávu, tak je to většinou smrt, protože opravdu buď to začne hrabat nebo něco. No tady bych mohl teoreticky jet jako v té vodě, ale to vám asi ukazovat nebudu. Tady je dokonce auto vlevo, lol. To se ani nevšiml možná pořádně. Já už jsem někde narazil, že to mám to kolo zelený, teda žlutý. Teďka málem znova. No. Tady prostě já nevím, jestli ta spojka nešla nastavit na ten shift, nebo co jsem to vyráběl. No teď jste třeba mohli vidět, jak to bylo úplně mrtvý. Koukejte, jo, když tam prostě zařadím, mám tam 3 500 otáček, tak to nedělá nic. V těch 4 se to začne jako chytat a v těch 4 500 5 už to začne konečně jako táhnout. No, teď už to jede jako dobře, no. Ještě tam máme naštěstí 6, což je super. No. No a tady na té trávě to vidíte, jak to úplně zpomaluje prostě. Tady se dá rozjet to auto na hodně jako velkou rychlost a na konci pak musíte prudce brzdit, ale to vůbec nevadí. Takže možná si pak ještě zkusíme nějakou trať, ale teďka vám chci ukázat, nebo tak já zrovna nějakou rozkliknu. To se mi tak líbilo. Jo, ta písečná, ta byla taky dobrá, tam jsem jezdil zase třeba s tímhle. Kde bylo to BMWčko, nebo i tahle bugina, ta byla taky dobrá. No a koukejte, tady se mi třeba líbilo, jo. Tady si dáte třeba motor a první stupeň. V porovnání s továrním motorem je tento motor vyvážený, tady máte tovární, no. Vyvážený, lehký, má dávkovač paliva SEFI. EFI to je jako systém střikování. A upravené střikování. Kroutící moment má ještě plošší průběh, obzvláště ve vyšších otáčkách. Co mě tady ale třeba vadilo, tak ten výkon 300 ks, jako 300 kusů, nebo to je takový divný. Kdyby to bylo hp nebo ps, tak budíš, ale tady je to takový divný. A občas i ty slovní obraty, jakože dávkovač paliva SEFI, to nevím přesně,
jako vstřikování se v SF, SEFI budíš, ale jako dávkovač paliva nevím přesně. No a potom některé takové věci, jo, třeba dvoucívkový zapalování, to mají napsaný dobře, hliníkový ojnice taky v pohodě, ale některé věci opravdu tady jsou takový divný, jo, třeba ta karoserie, jo, tady mají jakoby, že teďka nevím, vyměně kapoty, dobrý, širší, v pohodě, jo, ale tady třeba máte ten koeficient tření, a jo, tak tady ho to zvedá, jo, ale u jiného auta, teďka nevím přesně, kde to bylo, tak tam jakoby jste přidali to křídlo a ono vám to snížilo snížilo aerodynamiku, což je samozřejmě blbost, křídlo vám dává přítlak, takže vám zhoršuje aerodynamiku auta, že jo. A to tady měli jako třeba špatně, no možná to je tím překladem, nebo já nevím, ale jako to mě trošku vadilo, že to bylo karoserie, koeficient 81, 82, 83, 82, no, nevím, tak u té Buginy to asi taky nebylo, ale prostě nevím, u některého auta to bylo. A to už je celkem fuk. No a potom teda tohleto, ale rozhodně se mě líbí, že tady máte jakoby ten popis, jo, prostě, že tady si dáte auto a tady vám to ukazuje prostě jako nová sada nárazníků, blá, blá, blá a všechny tyhle ty věci. Takže asi tak 309, 325, 326, 370, no, budíš. Takže, jo, to by bylo asi tak všechno z té garáže, co jsem vám tady chtěl ukázat, já se to tady zase namlátím takhle naplno, abych to měl, to auto. A zkusíme se teda projet s tím, s tou Buginou, tahle stá, ta mě bavila hodně. A má 54% na předek, 46% na zadek, to jsem si možná nastavoval já. Jo, přesně tak. A tady mám ten převodový poměr, rozvodový poměr, to se mně líbí, že tady si můžete nastavit převodovku dlouhou, jak chcete. To je právě to, že jsem, jak jsem vám říkal, že si musíte, nebo můžete si nastavit jako dlouhý krátký kvalty potom, abyste měli jako u toho motoru, když se zabírá prostě ve vyšších otáčkách a tak dále. Tady můžete vyjíždět do vody, je tady plno písku, můžete se v něm docela brodit. To v tom písku mě taky samotný docela bavilo. Protože, jo, tady se dají srážet tyhle ty, to bylo docela dobrý, koukejte, jo. To bylo vlastně i ve Street Legal Racing, vlastně, no, vy jste to vlastně asi ještě neviděli, protože já jsem na to video nedělal. Ale bylo to už ve Street Racing 1, tuším. A tam byly právě taky přesně takhle zapíchaný do země a myslím si, že to funguje na úplně stejným principu, akorát, že tam vás to občas mohlo bugnout a převrátit vám to auto, když to tady to funguje už dobře. Tady už je to vychytaný pěkně. No, jsou tady různý skoky, takže třeba tam ty schody, ty jsou úplně epický, já tam to auto se trošku rozmlátím, no dobrý. A skočil jsem, to je důležitý. No a pak tady jsou takovýhle třeba, tam je na konci takový nějaký, nevím, nějaká budova a kolem ní se jezdí dokola. Tady se to dá brát jako driftem, ale musíte to teda umět a to já neumím, takže asi tak. No, decentně. To se mi teda hodně líbilo, takže se vám tady to auto hodně zašpiní, když jezdíte třeba v tom písku. Teďka vidíte, že už je takový špinavější, ale to zase na druhou stranu mě vadilo, takže když projedete vodou, tak se ani trošku neočistí. Já tady můžu chvilku jezdit po tom písku, i když to video už je tak dost dlouhý, teda jsem zase nechtěl dělat hodinový video o prostě hře, na kterou stejně video asi dělat nebudu. No i když to on prostě tak. No, ale tady jsem nikdy ani nebyl, lol. Vidíte, že teďka už to auto je do špinavý teda, no, hodně špinavý. Jo, tady se dá potom takhle vyjet nahoru a když to šikovně vemete, tak se tady jakoby odrazíte o tu skálu. A skončíte pak někde třeba tady a tady už to dobrzdíte a normálně vyjedete takhle. Ale když se vám to nepovede, tak to je občas blbý, no. Jo, tak tady by se třeba hodila právě u závěrka diferenciálu, ale většinou se to dá vyjet i normálně naštěstí. No teďka teda po písku jezdit nebudu, takže se to auto až tak nezašpiní. Tak, a tady bych to tady vždycky mohl jít někam doleva. Třeba tady. Ale na schody, pojď! Jo, skočil jsem do vody, paráda. Ježíš, chudák auto, no tak teď jsem mu teda dal. No, každopádně, jako vidíte, jak se tady dá, co se tady dá dělat za voloviny. No a teďka, když pojedu takhle chvilku vodou,
tady se dá to auto dokonce i utopit, což teda na to je potřeba dát pozor. Tak vidíte, že se prostě neočistilo. A to je docela škoda, jako to zase si myslím, že by nebyl až takový problém udělat, že když se dotknete té vody, tak nebo když se začnou zobrazovat tyhle ty, jako takový ten efekt toho, že prostě to, se to jako, že stříká ta voda, takže by se to auto tak nějakým způsobem očistilo. No. Každopádně hra si myslím, že se samotná docela povedla, i když jako asi se nějak úplně u nás moc nechytla, si myslím. Nějak jsem o ní moc neslyšel a musel mě o ní říct vlastně fanoušek. A já jsem si na základě toho stáhnul na vlastně doporučení. Takže asi tak. To bylo všecko asi z tohohle videa. Beach Bar. Dobře. No. Hrábě to dělá dobrý. Už si můžu právě opravit auto, protože už se nám, vidíte, že se nám nějak rozpadá, ale ne. My ho ještě aspoň doprasíme, když už. Tady se jazdí, myslím, dokola dokonce. A tak teď už jsme dojeli. Mlask. No ty vole. Nějaký papír z toho vylítnul. To jsou věci. Takže. Možná jsem se všiml ještě jedný věcičky tady u toho auta. Dobrý, jo. Tak. Jako samotný, samotný systém tady té garáže, to se mě teda právě líbilo, že vy třeba vyhrajete lepší auto, ale to, se kterým jste jezdili předtím, je třeba lepší. Takže jezdíte ještě chvilku s ním, než jakoby získáte ten tuning. Protože tady máte třeba, když si dám tu samotnou kariéru, tak tady máte, já se načtu kariéru blbečka, no a tady máte třeba, co získáte, že jo. Tak, nebo tady už to vlastně nemám. Ale když jakoby jste ten závod ještě nedojeli, tak vám to ukázalo, co za to dostanete, pokud se nemýlím teda, jestli jsem to někde. No ale myslím, že jo, myslím, že už jsem to... Myslím, že se vám to ukáže, až když prostě to jakoby nevyhrajete. No, povolený vozy, bla bla bla, a pak za to prostě dostanete nějaký nový věci, že jo, do nějakého toho auta a potom můžete jezdit třeba právě s nějakým lepším autem. Tak. Já jsem teda vlastně najel ještě asi proti těm soupeřům, tak abyste teda měli představu. Tak já si tady zajezdím s tím autem. Ne, ještě, pneumatiky na štěrk nechci. Dáme si tady, a tady možná teda vidíte ten motor, že pokud nedosáhneš, stane se, jo, dosáhneš třeba půl tisíce, tento motor se hodí pouze na vysokorychlostní tratě. No a má teda těch 306 koní, anebo tahle ten má těch 213, ale zase jako je pružnější ten motor. No, my tam teda nabijeme všecko. A pojedem, zkusíme ten závod, já už jsem teda dlouho závody nejel, ale zkusíme to. Tak. Tady to prostě musíte vytočit, jinak to auto nepojede. Já nevím, jestli tady mám automat. No, tady to chvilku trvalo, než to prohrabe ten start. Když je to teda čtyřkolka. Trošku nelogický, ale dobrý. No. No, tady teoreticky, kdybych vám ukázal, ale to jsem měl už od začátku, že když tady jakoby pojedu na půl plynu, jak oni potom najednou zvolněji. Jo. Tady to třeba vidíte, že ten, jako teďka, kdybych chtěl, tak už nedávno předjedou, ale tady s tím tak nějak jako cukám a on je pořád jeden za mnou, že jo. No a teďka prostě najednou můžu jet prostě full gas, že jo, a oni zase přidají taky, vidíte to, jo, prostě pořád jsme od sebe jakoby stejně daleko. No a když tohle začnete dělat už od začátku závodu, tak potom celkem nemáte problémy předjet. Vidíte, že teďka celou dobu, co jsem řekl, že pojedu naplno, tak mám plný plyn a až teďka je začínám dohánět, že jo. Jinak do sebe můžete normálně narážet, není problém. Můžete je vytlačovat z dráhy a tak dále. Každopádně to oni vám můžou samozřejmě dělat a taky a tak dále. No, ježiš. Jsem nějaký bugnutý. No tohle to je třeba systém té zpátečky, vidíte, já jsem tady prostě fakt nikdy nepochopil, jak se tady jako zpátečkuje. Tady to musíte nějak pomačkat, no ale mezi tím oni už jsou dávno pryč, jo. Takže tady doporučuji opravdu ten manuál. Je to prostě lepší jezdit s tím manuálem ty závody. Takže asi tak, no, každopádně teď už by to teda asi fakt bylo všecko, co jsem vám chtěl ukázat. A hru si teda můžete stáhnout, zapařit si, myslím si, že to je opravdu velice dobrá pařba, 2005 je to. A mě to teda hodně bavilo, a i když bylo tam dost věcí, které by ještě šly vylepšit, ale
myslím si, že i tak je to dobrý. Takže díky za sledování tohohle videa a zatím zdarec. Ne, more, co to tady kecám, pičáre, ne Milan, všechno je v piči, něco se mi vysralo, na mimo skvíči.